Ježíš, doktore, kde jste? Já tady chcípnu bolesti. Doktore, ježíš, to je bolest. Já tady chcípnu. Taková doba, kde jste byl? Buďte rád, že jsem tady takhle rychle, já jsem byl vedle na obědě. No tak, prosím bolí, vás. To bolí, Guláš teda nic moc, to musím říct rovnou, ale to je nápad teda takovýhle mrakodrapit. Čtvrtý patro bez výtahu. Já bych se z toho zabil. Víte, jak se to stalo? No, to mám vědět, jak se to stalo asi. Upad jsem koupelně, na bejdlo, voda, kachlíky, vše už jsem jí hodil na záda. Uklous koupelně. No, uklous koupelně. To jsme říkali na vojně, když nám dali mazáci přes držku. Koupelně. Já znám dokonce policajta. To je ještěr. Ten přines do hospody košík hůpne a ty byli rozmácený úplně do sraček. A já říkám, co je, co s těma hůbama dělá? On prej uklouzli v koupelně. Tam, to si děláš? Nakonec z něj vylezlo, že z nich chtěl vymlátit, kde jsou ostatní. To jsem se opravdu zasmál, doktore, ale to chce rovnou do nemocnice, rozumíte, to je strašná bolest. Do nemocnice? No, tam by to jako za rentgenovali, tam jsou ty šuplíky. Já vám můžu říct, že můžete mi, pane, rád, že jste doma. Protože ty nemocnice, já vás tady hodím do kárky a než tam budem, tak nemocnice zkrachuje, oni ji zavřou, jo. Takhle vozil fréra, čtyři nemocnice mi zavřeli před ksichtem, z jedný stihli udělat vietnamskou tržnici. Od té doby, co tam je ta ministrině, ta hemeroidová, nebo ta to vede, hele. Nakonec mi frér v autě exnul, tak jsem se ho nemusel vzít domů ani. Buďte rád, že jste doma, tam by vás čekalo maximálně spartakiádní lehátko někde na chvíli. Ale počkejte, doktor, jsi mi vůbec nějaký doktor, jak to vypadáte, co to máte na sobě, že máte jako kejsta. Že nás, vykaz, bolí to? No hrozně, My tohle to nosíme kvůli pacientům, kdyby nám chtěli nohama namasírovat ksich, tak jsme takhle vymustrali. Já nemusím, to já určitě nebudu, teda mě to strašně bolí, no za záda, já tak co s tím, sakra? No, chcete, já nevím, tak možná... Co? Možná nějak... No prášek asi ne, to je chemie, to je nesmysl, chemie. Tam dávat nebudeme. No kdyby nějaký prášek, rozumíte, to by bylo nejlepší. Ne, já jsem proti tomu. My totiž máme takovou novou metodu. No. Jmenuje se to homoelektropatie. Homo co? Homoelektropatie. Já mám tady takový vodivý pásek, já si vás chytnu k tomu křesílku pěkně docela. Ale pozor, ranej, to je po babičce. Jo, v pohodě. Víte co, já se vás chytím, protože oni pak pacienti jak sebou škubou, tak si může rozflákat květák ještě o podlahu. Já vám, nepřál bych vám ten pohled na otevřenou zlomeninu spodní lebeče. To je hnus, já si vás tady takhle ještě heftnu. No a jak to ta homoelektropatie? No. Já vám to hned vysvětlím, podívejte se. No, povědejte. Tadyhle je baterka. No. Tadyhle mám generátor. No. To mě voltů, to je peklo, hele. To bych nechtěl dostat ani náhodou. A tadyhle? No. Mám anodu a katodu. Ano. Anoda, ta se strčí do pusy. No. A katoda? Přijděte někam dobře. No. Přesně tam, akorát to nesmím poplést, páč mi to nemejeme, jo. Takže, plus na plus, minus ano. Na minus, ano, ano. Já si vás trošku máznu vodivým gelíkem, aby nám to prošlo pěkně květákem až do chodidel, jo? Takže. Opatrně, to smrdí nějak strašně. Opatrně, lásky na stranu, tak. No to, ano, ano, ano. To by mohlo být dobrý. Tak jdem na to. Ujtaj, já tam naženu arvoltiku. Ano. Opal, abych je tisíce. Tak. Ježišmarja. Nabijím. To je, ne, pozor. Ustupte. Ano. Volí. Volí. Tak znova. Je to lepší? Je to lepší, to tak
stačí, to stačí, to stačí. To stačí, moment. To stačí, co je, co je? Ty záda máme na půl zpátky, ale srdíčko nám nějak hapruje. Jo, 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 já jsem se zdal jako řipa. Ne, já jak rybička se nechci. Ještě jednou zbrč. Je to dobrý. Ježišmarja, je to dobrý, konec, konec. Dobrý, je to dobrý, no vidíš, elektrohomopatie. Ježišmarja. Ale já jsem si nějak zasvědělal u toho gelu, máš tady koupelnu. No tamhle, tamhle, jak jsem tam. Je po. A tu helmu si radši nech, panáčku. Zad, já si ji nechám, no. Zavolej mi sanitku! Byl rád, to víš, jo, chlapče! Hlavně! Záchranka nám to zadrhá tisňová linka, dobrý den. Záchranka, ano, ano. Hypochondromací nás, já už jsem jednou volal, ano, přijďte. Je tady další chyba, přijďte si, ano, ano. Dnes mi už jedou! Tak, kde jsou? Ano, doktore! Máme ho v koupelně, je to simulant, pozor na něj, potřebuje homoelektropatii. Cože to potřebuje? Homoelektropatii. To já neznám, ale vůbec to. Je, podívejte se, tohle je anoda, tu mu dáte do pusy, a tohle je katoda, tu mu... Do prdele, já spěchám. Tak si umíte zacházet, tak si to vemte a upalujte, já vám si pomůžu, ano, elektrika, tohle, jo, tohle ne. Tak. Já nechtěl elektrika. Já vám to rozdečím. Já chtěl tak jedem, jo?